Hezký podvečer. U mikrofonu dnes vítám ředitele Východočeského divadla v Pardubicích, pana Petra Dohnala. Dobrý den. Dobrý den. Povídat si budeme o tom, co všechno se vám podařilo za posledních 6 let, nebo kam se posunulo divadlo za posledních 6 let, protože teď vlastně končí funkční období ředitelské tady ve Východočeském divadle v Pardubicích a vypisuje se znova výběrové řízení na nového ředitele. Co vlastně se stalo všechno v tom divadle za těch 6 let? Kam se posunulo? Tak samozřejmě, že se to stalo hodně a asi by bylo velmi těžké během jednoho rozhovoru všechno vyjmenovat. A není to zásluha jenom jednoho člověka, ale vlastně všech těch lidí, kteří tady na tom velkém díle pracovali. Udělali jsme kolem 50 inscenací, samozřejmě stabilizoval se soubor, omladil se soubor, přišlo asi 5 nebo 6 nových členů. Dostavili jsme ve dvoře dílny, které dnes pomáhají v doplňkové činnosti a přinášejí nám kolem 4 až 5 milionů korun. A samozřejmě se podařilo rozvíjet i další aktivity. Například Festival smíchu, který je velmi oblíbený a stal se opravdu prestižní záležitostí. Většina divadel v České republice se dnes chce tohoto festivalu účastnit a samozřejmě na něm i vítězit. Vy jste říkal o těch doplňkových činnostech. Jak to vlastně je s tím financováním divadla? Teďka vlastně v těch posledních letech jsou na tom, my na tom divadlo z hlediska toho příjmu těch financí, ať už od města nebo od sponzorů, poměrně bídně. Tak samozřejmě jako na všechny i na nás dopadla ekonomická krize, která možná byla trošku virtuální, ale na nás dopadla skutečně, protože spousta firem, spousta státních úředníků se začala na tuto krizi vymlouvat a tím pádem naše veřejné zdroje se snížily. My jsme proti tomu šli větší aktivitou, větším počtem představení, více akcemi, které jsme pořádali pro naše diváky a snažili jsme se především udržet velkou diváckou návštěvnost. Ta zase nám zpětně přináší samozřejmě na vstupném velké příjmy. Snažili jsme se v tomto období také zvyšovat činnost v doplňkové oblasti a to je výroba kulis pro jiná divadla, šití kostýmů pro jiná divadla, půjčování kostýmů a dalších věcí, které máme k dispozici. Tím se nám podařilo zatím tyto 2 roky překlenout i přesto, že veřejné zdroje se snižovaly. Jste mluvil o tom, že diváci vám přináší nemalé prostředky. Jak vlastně na tom je Pardubické divadlo z hlediska té návštěvnosti za ty poslední roky? Tak tady se můžeme chlubit tím, že jsme v návštěvnosti na 3. místě za Státní operou Praha, divadlem na Vinohradech v tom celkovém měřítku z regionálních divadel, jednosouborových divadel jsme na 1. místě. Je to dáno samozřejmě tradicí, ale také tím, že se snažíme divákům přinášet představení, která jsou nejenom zábavná, ale především je baví. Město teďka vypisuje nové výběrové řízení na ředitele divadla. Budete se účastnit i vy do toho vlastně, teď už pro vás 3. tuším? Tak zatím nemám důvod se neúčastnit. Divadlu se poměrně daří a s sestavou radnice, která dnes tady je, tak si celkem rozumím a vnímám to, že pro ně je divadlo důležité a že divadlo v Pardubicích chtějí a chtějí jej podporovat, i když vědí, že to není úplně jednoduché a že to není levná záležitost. Já vám děkuji za rozhovor. Děkuji taky. A vám, milí diváci, přeji hezký zbytek dne.